kapitola 6, strana 1, cvičení 3, přečteme si zadání. Prohlížej, nakresli, spočítej a napiš. Prohlédneme si obrázek a budeme hledat geometrické tvary. Kruh, čtverec, obdelník a trojuhelník. Budeme je počítat a sem budeme psát číslo, které tento počet vyjadřuje. Jdeme na to, kruhy hledám červená pastelka je už v mých rukách a hledám. A hledám. Tady vidím. Globus. Podaří se mi hezky obtáhnout. No, tady jsem to trošku zavlnil, ale jde to. Ještě hledám kruh. Míč. Tak tady. Taky si dám záležet. Ještě hledám kruh. Tady ten sáček, ale to není kruh, to je tady zúžené, takže ne. No, takže jeden, dva, dva kruhy. Tento počet vyjadřuje číslo dvě. Píšu dvojku. Žlutě. Takže žlutá pastelka. Čtverce. Vidím čtverce. Tady jeden čtverec. Není to moc vidět, když to obtáhnu žlutou. Druhý. Třetí čtvrtý, ještě tady čtverec, je, tady se nám ten obrázek proměňuje ve čtverec, ještě nevidím, takže spočítám, jeden, dva, tři, čtyři, pět, beru si tušku a píši číslo pět, obdelníky, zeleně, kde, polička, Zelená. Zeleně. Obtáhneme obdelník. Dveře. A už se můžeme dívat na další obdelníky. Hledáme, kde jsou ještě obdélníky. Tady, tady ta část. Vlastně to není část, to je díra ve stoličce. A i tady ta díra ve stolu má tvar obdelníku. Ještě vidíme. Vidíme koš. Je také obdelník. Tak, spočítáme. 1, 2, 3, 4, 5. Znovu 5, zase píšeme pětku, číslici pět. No a teďka ty trojuhelníky. Modře, kde? Tady jedna svíčka, ještě jedna svíčka a ještě tady něco vidíme. Tady to stínidlo na světle. Tak, to by asi bylo všechno. Jeden, dva, tři. Tak, píši číslo 3. Takže jsem našel jsem geometrické tvary, spočítal a zapsal jejich počet. Ale to je dobrá hra. Zkuste se podívat kolem sebe. Hledejte geometrické tvary. Budete možná překvapeni, kolik jich najdete.